Tak, aby to byla tak trochu i zábava, nejenom dřina na poli a na vinici, tak jsme se dneska rozhodli, že pojedeme koloběžkama ze St. Georgiváru do Keštel a k Balatonu. Elektrokoloběžkama. Jinak, kdo to neví, u Balatonu vlastně je ten okruh vybavený místy, kde jde elektrokoloběžku najít. Tyto informace jsme našli, takže bychom si to rádi alespoň u jednoho místa ověřili. Nabít. Já jsem řekla co? Najít. Najít. No, zkusíme si to najít. Zkusíme najít nabíječku na hřišti a vyzkoušet dobíjecí stanici na elektrokoloběžky. Jo, v Keštel. A jedeme cestou. San Georgivar, Alsopáho, Hevíz, Kešely. Tak, vezmeme i plavky a jdeme na to. Takže vyrážíme z Pustiny přímo k Balatonu. Dobrý, já to jde vyzkoušet, jestli to funguje. A my teď dobíjet nepotřebujeme, tak třeba cestou zpátky. Jo, dobíjím. Dobíjíš. Tak to mají moc pěkně udělaný. A není tady ani narváno, takže si můžeme přijet. Tak tady je e-bike point u Balatonu Keštel. Tak nakonec jsme přece jenom využili službu nabíjení, protože já tady ještě hledám monumentální sochu Jelena z Paroží, kterou tady mají, na to se pojedeme podívat a nabíjíme. Vedle jsou veřejné záchodky, je to automat za 200 forintů, tak se tam Brian ještě odskočil a pak pojedeme. To je super, tato věc funguje. Já se chceš točit, točíme se. A sakra, nedá se točit, jsme uzavření. Já tě vypnu, asi. Jsme uzavření v kruhu. Zajímavý pár, ale některý paroží mají v sobě díru navíc na ty šrouby. A dokonce někde jsou uvolněné matky. Mně se zdá, že to tady dochází k rozkrádání. Podívej, hele, tady třeba dívej na něku, hele, tady už chybí sundat jenom jedna matka. Tady když uvolníš, tak tenhle paroch je tvůj. A tady to samý, tady to mají... No výborně, to všichni potřebují vědět. No tak někdo to tady rozkrádá. Tamhle dokonce, pojď se podívat, tam dokonce už chybějí ty parohy. Tady nemají kameru totiž. A dívej, pojď se podívat. Tady byl paroch, určitě. Ale vidíš? Je na děle, tady byl přišroubovaný paroch, tutově. Tady žádná kamera není, takže... A to by se mohlo říct i tady, tak udělali výstěrek. No jasně. Ale houby, tak se podívej tady nahoře. Jediná chybička s dírkou tady není. To je zajímavý, že ty dírky jsou jen tady. Socha pochází ze Světové myslivecké a přírodní výstavy Jeden den s přírodou z roku 2021, kde prý sloužila jako vstup. Autor Mikloš Gábor Szőke dílo poskládal z 10 tun spadlého paroží, které maďarští myslivci sbírali po dobu 2 let po celé zemi.
Socha má výšku 15 metrů, délku 20 metrů a na šířku 22 metrů. Tak to byl náš malý elektrovýlet a pokud jste to dokoukali až sem, můžete se podívat, jak vypadá průlet mlhou nad naší pustinou. Tak ahoj lidičky, budeme se na vás těšit zase příště.